Ariana Grande poslala jasný vzkaz teroristům, kteří zabíjeli na jejím koncertě v Manchesteru. Ariana se nenechá zastrašit a do Manchesteru se vrátí, aby to odspívala benefiční koncert. Jehož výtěžek půjde právě na pomoc lidem, kteří buď přišli o své blízké, anebo utrpěli zranění. Zároveň se nabídla, že pozůstalým obětí zaplatí výdaje spojené se smutečními obřady. Peníze na pomoc obětem už poslali také Eminem nebo kapela Take That.